Partnerem tohoto kanálu je internetový obchod key4u.cz, ty nejlepší ceny na celém internetu. Čau, já vás všechny vítám u hry Albion Online. Tato hra je prozatím v raném alfa testování, myslím, že je to asi 15. alfa testování. A do této hry jsem se dostal díky tomu, že natáčím na YouTube, nechci se tady nějak vyzdvihovat nad ostatní, ale mám už nějaký ty odběratele. A díky tomu mi vývojáři této hry poskytli přístup, kterým vlastně vám tady můžu aspoň ukázat ty první dojmy a pohledy z této hry. A samozřejmě může jich být daleko víc, nemusí být jenom tento jeden. A tento první bude taky takový možná trošku zmatený, protože já sám ani nevím, co vám všechno mám k této hře říct. Protože tady se dá dělat fakt ohromný množství věcí, až prostě věci, na které si pomalu vzpomenete, tak se tady prostě dají dělat. Což se mi strašně líbí. A jinak tato hra bude v pozdějším, až prostě odběhnou všechny ty alfa testování, beta verze. Možná bude i nějaká otevřená beta, to ještě nevím, prostě to záleží všechno na vývojářích této hry, ale později tato hra, až vyjde a bude kompletní, tak bude free to play, což si myslím, že je opravdu skvělý, že nějaká takováhle hra, nějaký takovýhle titul bude free to play, protože až tohle uvidíte, tak si myslím, že mnoho fanoušků, mnoho lidí, co na mě kouká, tak to zaujme a pak teprve budou fanoušky této hry. Ale jinak, jako dá se jediným způsobem do tohohle dostat, a to, že zaplatíte docela takový větší obnos peněz k tomu, abyste se dostali do této hry, protože samozřejmě vývojáři nechtějí od vás pak peníze, až to bude free to play, takže se odpouští od těch věcí pay to win a tak prostě podobně, takže nechtějí mít ty platby způsobem, že si koupíš prostě nějakou zbraň za peníze reálný a tak, ale bude to udělaný tak, že si všechno tady musí v té hře vytvořit hráči. Není tady ani žádný vendor, kterým vlastně si koupíte, od kterého si vlastně koupíte nějaký věci. Takže tady si všechno tvoří prostě hráči. Takže když budete potřebovat třeba nejlepší meč na serveru, tak budete muset najít hráče, který vytváří nejlepší meče na serveru. A nebo si ten meč budete muset vyrobit sami, takže budete muset hrozně dlouho něco dělat, prostě vyrábět různě ty meče, který máte přístup, abyste se zlepšili k vyrábění dalšího meče a tak podobně. Ale jinak prostě tato hra je sandboxové MMORPGčko, který bude teda později free to play. A ještě jedna věc, která je taky možná, nebo která možná bude důležitá i pro nějaký jiný hráče, než jenom pro PCčkáře a tak. A tato hra je multiplatformní, takže si ji můžete zahrát i na tabletu, na mobilu. Takže bude pro Android, pro Linux, pro Maca. Nevím, jestli tam je iOS, myslím, že jo, ale myslím, že tam není Windows Phone. Nejsem si ještě jistý, ale do popisku videa dám odkaz na stránku a taky ten referral link, kterým se můžete vlastně přeze mě zaregistrovat a prostě můžete si i ten účet koupit, pokud by to někoho až tak zaujalo, že by si chtěl zaplatit nějaký ten větší obnos peněz a dostat se do alfa testování. A teď už nebudu kecat okolo, ale jdeme přímo se podívat tady už do hry. Takže hra je rozdělená na takovéto lokace, teď je zrovna tma, jinak se tady mění prostě den a noc. A vás to vlastně na začátku, když si vytvoříte účet, vás to portne někam sem, a nebo sem. Prostě to jsou takový základní místa, nebo ještě sem. Mě to dalo sem. A pak je to rozdělené na takový zelený políčka. Ono by to bylo vidět víc, kdyby byla den. Teď je to takový šedlý všechno. A mně se to líbí, jak je to prostě udělaný, že máte i tu mapu v noci, když je tma prostě. A pak jsou takový červený políčka. Ty zelený jsou samozřejmě, že jste ještě v pohodě. Že prostě když umřete, tak myslím, že nestratíte věci, tak vám zůstanou a můžete vlastně buď se nějak respavnout někde jinde, to jsem ještě neskoušel, protože já se bojím toho, že když si dám respavnout, tak se respavnu někde tady na začátku a nebudu mít ty věci, ale můžete prostě asi po 30 vteřinách vstát.
a v těch červených políčkách, když zemřete, tak ztrácíte kompletně všechny věci. A ještě si myslím, že když jste v dungeonu, v tom zeleným, a umřete tam, tak taky ztratíte všechny věci. To si ještě nejsem jistý, ale myslím, že to tak je. A v těch červených políčkách se vlastně zapíná i PvP, takže můžete vlastně hrát hráč proti hráči. Takže tam už je to hlavně i těžší. Ale zase, když chcete být dobrý farmář, anebo prostě kutat nějaký lepší stromy, prostě sbírat lepší ty kameny a prostě různě kůže, bavlnu, kutat pak nějaký ty irony a více všechno, tak musíte jít do těch lokací, které jsou červené, protože tady vidíte, že už je to do páté úrovně. A ty úrovně jsou rozlišený, ale jenom jakoby ve věcech, ne v tom, že třeba vy jste nějaký level, protože postavy a hráči tady žádný levely nemají. Což se mi taky líbí, že to je asi první hra, neříkám, že není asi nějaká taková, nedokážu říct, protože já až v těchto hrách taky nejsem úplně nějaký profík. Ale tato lensta se mi fakt zalíbila, ale třeba takový vovko a takovýhle tyhle věci, tak jsou prostě všude na levelování a tady je to o věcech, který má hráč na sobě. Takže samozřejmě se může stát, že nejlepší hráč na serveru ztratí úplně všechny věci, protože ho někdo zabije a nebude mít žádný věci. Tak si bude muset vytvořit ty věci znova, což pro něj bude taky možná trošku obtížnější, než se tam dostane k těm věcem. Sice už to má vyzkoumaný a tak, ale sehnat ty suroviny a takovýhle taky není zas tak jednoduchý. Takže to bude taky něco stát, což se mi na týhle hře všechno strašně líbí, že prostě se pak začíná jakoby skoro od začátku. Pro někoho to může být takový otravný, ale mně se to líbí, že prostě je to fakt, se dá říct, o přemýšlení, i jak prostě se v těch situacích pak zachovat, jestli prostě radši z toho boje utéct, anebo se pokusit vyhrát a tak. No a co bych té hře ještě řekl? Jsou tady samozřejmě taky nějaký takový questy, který úplně teda tvořit nemusíte, ale měli byste splnit ty věci. Tady to, co máte dole, to nejsou nějaký questy, ale to jsou věci v Destiny Board, což je něco jako talenty třeba ve WoWku a tak. Určitě, jakoby kouzla, když se učíte, tak tady se učíte všechny věci od začátku, že třeba se učíte na lepší věci, jak říkám, tady mám třeba už úrovně 3, tak od začátku máte asi... Jako určitě máte úroveň 1 a pak si můžete ještě, myslím, úplně v pohodě dát dostat na úroveň 2. Jakoby bez práce, skoro když to tak řeknu. Myslím, že jsem sem přišel a už jsem si mohl tady u toho týpka koupit rovnou věci od úrovně 2, nebo koupit. Vlastně tady si je jenom můžete vytvořit, tady vidíte, že prostě vás to stojí Copper Barry 12 a Stiff Leather 8. A pak tady vlastně vytvoříte ten meč. A takhle to je vlastně hra Albion Online. Ale není to samozřejmě všechno, protože tady můžete dělat další kupu věcí. Jak jsem říkal, nejsou tady žádný vendoři, obchůdky a tak podobně. Je tady jedna aukce, kterou vám ukážu. Ta se nachází tady a vlastně v té aukci jsou věci jenom co prostě prodávají hráči, jinak tady nikde nic nekoupíte. Tady si to můžete rozdělit na ty týry, to jsou ty levely těch věcí. A můžete si tady koupit samozřejmě třeba mounta. Ale jak vidíte, není za nějaký menší obnos peněz, já mám 5000 a řeknu vám, že těch 5000 se vydělává docela dlouho. A není to prostě až takovej med. A nebo si toho mounta můžete udělat sami. Což vás přijde na 5000 stejně do základu, protože si musíte koupit za 5000 ostrov, který se nachází tady. Přes který se samozřejmě musíte dostat, nejsou tady žádný teleporty a tak podobně. Jezdí tady lodě, ale samozřejmě přes pár lokací. Není tady žádný takový, že byste prostě hned teleportovali sem. Nebo aspoň o tom zatím nevím. Je to všechno takový strašně zdlouhavý, ale zase dobrý. Na jednu stranu, protože stejně než dojdete sem, tak nazbíráte několik věcí, které pak zase následně prodáte do aukce. Nebo nemusíte, někdo si je nechává, samozřejmě tvoří z toho další a další věci, ale když si potřebujete vydělat peníze, tak vám nic jiného nezbývá, než ty věci prodávat, co uděláte. A ještě se vrátíme k tomu ostrovu, ten ostrov si koupíte.
a na to máte vlastně, je to váš ostrov, na kterém si postavíte domeček, farmu, pak tam můžete mít místo, kde budete chovat právě krávy a tak podobně a právě tam můžete chovat i koně, anebo takovýhle toho býka, nebo co to je, prostě jmenuje se ox. A toho tam můžete chovat, vlastně budete ho mít jako nějaký děťátko, prostě malý, mládě, a vy ho musíte vykrmit z nějakých potravin, co vy vlastně vypěstujete na ty svý zahradě, na té farmě. A pak ho následně, až ho vykrmíte, přinesete sem, třeba toho koně, on bude vypadat takhle, toho vykrmenýho, přinesete ho sem a přidáte k tomu třetí úrovně toho ledru a budete mít vlastně koně, na který můžete jezdit. To samý byste udělali tady s tím bíkem. A pak jsou tady samozřejmě ty bíky, tam jsou koně a takhle, ty mounti jsou tam rozdělení na další ty úrovně, takže můžete mít trojkovýho, čtyřkovýho, tak podobně. No a jako další věci, co tady jsou, prostě pak samozřejmě opravy těch věcí, anebo to následně můžete rozdělit, když to takhle vemu, hodíte tam nějakou věc a ono vám to tady ukáže, co z toho dostanete. Já bych z toho dostal 2 až 3 dřeva a možná žádnej, anebo 1 iron a pak nějaký peníze. Což je taky dobrý, protože ono vás tady, u toho třetího už vás stojí něco, nějaký vytvoření toho, ty věci, nějaký peníze, ale třeba druhý úrovně vás nestojí nic, ale když to dáte do toho Solvejk, tak dostanete asi 30. Jo, ono to není moc, ale pak ono se to vytváří docela rychle a pak když to tam toho víc přinesete, tak z toho nějakou tu 500 máte a na nějaký ten základní třeba opravu a pak takovýhle ty věci se vám to docela hodí. Jinak tyhle ty věci na to kutání, kácení stromu a tak se dělají tady a to následně taky zkoumáte. Vidíte, že já ještě nemám to kladivo udělaný a to kladivo se mi udělá až... Omlouvám se, mám trošku nějak něco v krku asi, ale to kladivo se vyzkoumá až když uděláte tady ten něco jako quest, nevím co to je, ale je to k tomu Destiny Boardu, takže tady vyzkoumá, udělá se to až když prostě musíte kutat a kutat pořád kameny, jak vidíte limestony anebo sandstony, a tím dostáváte tady tu nějakou prestiž, nebo co to je. A to vám vlastně tady to přidává, až to budete mít celý. Tady to dokončíte, dáte learn a naučíte se na tu třetí úroveň těchto věcí. A takhle to pokračuje dál a dál, sbíráte různé věci, všechno možný. Procházíte lokacema, nevím, jestli jsem ještě na něco zapomněl. Jo, třeba tady, že v každém městě ve prostředku je taková banka, do které se můžete ukládat věci. Jediný, co mě trošku ne naštvalo, ale prostě překvapilo, že když přejdete sem do té lokace, což je taky jedno takové obrovské město, kde už jakoby, ale tady právě se mi taky líbí hrozně, že vy si tady to místo třeba můžete koupit a můžete tady obchodovat s tím, že třeba tady vidíte, že několik hráčů, jo, už tady má třeba ty samé obchody. To jsou ale v obchody jakoby s tímhle, s tím, co je tady. Vlastně, tu bude takovýhle týpek tam stát a vy u něj budete moct tvořit takhle ty zbraně. Ale jak vidíte, tady je to jenom do úrovně 3 a pak už právě není kde dělat ty další úrovně a vytvářet si ty zbraně a tak podobně. Takže vám stejně nezbyde nic jiného, než přiběhnout sem a tady u toho hráče si koupit pak, nebo vytvořit u něj ten meč. Samozřejmě za nějaký ten poplatek, aby on z toho taky něco měl, protože on si musel tady za třeba 12 000, 62 000 koupit prostě nějaký to místo na ten krámek a musel tam postavit ještě nějaký další ten krámek, jak jsem říkal. On si koupil místo a pak si musel koupit ten krám a postavit ho tam, aby tam mohli se vytvářet tyhle zbraně. Samozřejmě ten krámek se vylepšuje, jak vidíte, tady jsou třeba úrovně 2 ještě, 3 a tak podobně a vy to prostě vylepšujete. Takže tady vidíte i úrovně 5, ale zatím tady nevidím žádnou úroveň 6, což tady ještě ani nikdo nemá. Takže takhle to je dál a dál a prostě tady si všechno dělají sami hráči. Aukce tady je,
a tak podobně. Jsou tady samozřejmě nějaký další questy a tady tím se vlastně dostáváte pak na ten ostrov, vy přiběhnete sem a ten ostrov se nachází sice jinde, ale tady je týpek, který vás tam odveze lodí. No a to je teda hra Albion Online. Nevím, co víc bych vám k tomu zatím řekl, vím, že jsem určitě na spoustu věcí zapomněl. Jo, ještě jsem chtěl o té bedně, že ta bedna, která vlastně je tady veprostřed, tak je i tady, jak jste viděli. Ale už v ní nemám ty věci, co mám tady v té bedně. Takže vy to zase musíte přenášet všechno tady odtud až tam. Jenže když si ty věci nandeváte, tak tady vidíte, kolik toho unesete. A už tady v tom místě, už jdete hrozně pomalu. No a následně, když to máte samozřejmě plný, tak už jenom stojíte na místě a ono vám to oznámí, že už to prostě nikdo neunese a že prostě to musíte vyndat někam. Takže na to vám právě pak stačí ten bík, který ho tady vypěstujete, vykrmíte a tím ten samozřejmě unese daleko víc věcí a docela hodně. Když vám řeknu tady, že vy to budete mít úplně celý přeplněný, tak on tady bude mít takovou malinkatou čárku. Ale samozřejmě nechodí tak rychle, ale jde furt rychlejš, než jdete vy normálně. A zase kůň je strašně rychlej a unese toho asi víc než vy, ale neunese toho moc. Tak a my se teda jdeme aspoň na začátek teď podívat tak do těch lokací některých a můžeme vykutat nějaký to dřevo do začátku a kouknout se, jak celý ten svět Albion Online funguje. Takže vy, vlastně tady jsou ty stromy, ty jsou jedničkový, ty já nechci. Přijdeme se aspoň na ty dvojkový, pokácíme nějaký, pak je můžeme třeba následně prodat. Takže vy sem přiběhnete, takhle pokácíte strom, jak vidíte, tady byly 2 z 12, protože tady někdo přišel a už ten strom pokácel přede mnou a on se obnovil znova. A pak tady máte ty limestony, který já musím stejně kutat, protože jak vidíte tady, tak se mi to tam přidává sice po jednom, ale přidává se to tam a kdybych třeba kutal ten sandstone, tak se mi to dává třeba po 3, protože je to asi úrovně 3 ten kámen a samozřejmě by mi to přidávalo víc. No, ale to nic nemění na tom, abych začal kutat tohle a pak tady můžeme zabít třeba lišku. A ještě jsem chtěl říct, jak to jsem jako říkal, že tady nejsou úrovně, ale jsou tady vlastně máte inventář a tady máte věci. A každý hráč je dobrý jenom v tom, jaký má věci. Samozřejmě ty věci přidávají prostě HPčka a různý útoky. Prostě vy, když si to tvoříte, tak si vyberete různý spely a na co chcete být zaměřený. Jestli na útok nebo na obranu a tak podobně. A tady vlastně ty věci pak vám udělají takovýhle jakoby kouzla, že já třeba mám kouzlo, kdy mi to přidává nějaký heal se jenom 13, já nevím jak dlouho, asi 4 vteřiny, nebo nevím jak dlouho to tam je. A pak vlastně můžete vytvořit ale další a lepší věci a ty vám přidávají další a další věci. Já sám ještě ani nevím, co tyhle dvě kouzla jsou, to Ečko a co to je? Dčko, co to je? Protože ještě jsem neměl možnost to vyzkoušet, protože tu zbroj mám úplně novou. A to je asi zatím všechno, co bych vám řekl k té zbroji, protože víc jí nemám. A zatím ani další úrovně tvořit nemůžu, ještě si musím vytvořit batoh úrovně 3, což bude taky nějakou chvilku trvat. Musím nazbírat nějaký suroviny, tak podobně. Ale vlastně vy v této hře můžete dělat, co chcete. Můžete být kouzelníkem, bojovníkem, lukostřelcem. Pak samozřejmě se můžete zaměřit na farmaření, budete prostě dělat jenom u vás na farmě, farmařit, prodávat mrkev, prostě kukuřici, všechno možné, prostě co si vypěstujete na své farmě, na tom ostrůvku, tak podobně. A to by, myslím, pro dnešní díl všechno stačilo, protože si myslím, že jsem vám toho řekl až dost na to, abych vám zamotal teď hlavu a říkal všechno, plácal tady 5. přes 9. přes sebe, protože já fakt ani nevím, co vám mám říct, protože tady ta hra fakt nabízí ohromné množství věcí a já sám jsem je ještě ani nestihl prozkoumat a to tu hru vlastním asi 4 dny. Sice to není moc, ale ty 4 dny vám říkám, že jsem u toho fakt seděl a propařil jsem to, protože je to fakt neskutečný a hrozně mě to chytlo
A v dalších dílech, pokud budete mít, pokud se vám to bude líbit a budete mít zájem, tak lajkujte, odebírejte, rozesílejte a hlavně pište komentáře typu, že chcete prostě další video z této hry a já vám klidně natočím další pohledy, pokud vás tato hra opravdu zaujme a bude vás to bavit. Jsem ochotný z toho natočit dost dílů, pokud vás to bude bavit. Nevím, co přesně teda budu komentovat u toho, to si budu muset ještě nějak rozpoložit všechno. Samozřejmě budu hrát i offscreen, protože prostě to se nedá jako to všechno natáčet, ale budu se snažit natáčet ty nejhlavnější věci, co v té hře třeba budu dělat. Takže v dalších videích si můžeme třeba ukázat, jak se kraftí věci, pak jak třeba staví se ta farma, tak jako já už ji třeba mám, ale můžeme tam něco vylepšit a ukážu vám i jak se to staví, pokud by vás to zajímalo. A nevím, pak se můžeme podívat na souboje různých, třeba když půjdeme do toho dungeonu nějakýho. No, prostě co budete chtít vy. A jinak ještě takovou informaci nakonec, vím, že jsem dlouho nenatáčel, ale nebyl prostě nějak čas ani nálada a na to natáčení prostě ta nálada být musí a zároveň mi teď odešel notebook, takže jsem nemohl vůbec nic natáčet a zainvestoval jsem si do takovýho PCčka, není to nějaký extra přehnaný PC, že bych ho měl nějaký úplně jako herní, ale mám takovou, dá se říct, základní herní sestavu, pokud chcete, koupil jsem ji za 15 000. A pokud byste chtěli odkaz na tu sestavu, tak vám můžu poslat jednotlivý, nebo poslat dolů do komentářů, pokud budete mít někdo zájem dát prostě nějaký ty informace o tom PCčku, co mám. Takže asi tak. A to bude pro dnešní díl všechno, doufám, že se vám hra Albion Online líbila. Omlouvám se za ty přeřeky a tak, už nejsem ani zvyklý moc komentovat hry. Už jsem si od toho teď trošku odešel, takže nevím, co mám ani pořádně mluvit. Musím se na to poslední dobou zase zvyknout. A hlavně tato hra prostě zatím fakt nevím, co ani mám říct. Zatím u mě prostě má hrozný, jako hrozně se mi líbí, takže jí prostě dávám asi zatím 10 z 10. Když bych to měl ohodnotit, prostě fakt mě zaujala. A doufám, že zaujme i vás. Všechny odkazy na tuto hru budou v popisku videa. A pokud se vám toto video líbilo a tato hra, tak dejte like. A nezapomeňte zanechat i komentář. Takže to bude pro dnešní díl všechno a já vám děkuju za zhlédnutí a čau čau.